Tohle a třikrát víc byste mi řekl, milý hochu. Mít k spoustě drzosti i fantazie trochu. Ale že tak vám obrátila záda, znáte jen písmena. Z nich slovo blb se skládá. Hnuzák a ničema a vrak a vrak! Těší mě, pane! Cyrano Bergerac. Má slova musíš podat nahoru. A vlečou sebou všechnu svoji pokoru. Vy ta svá dobře važte. Kdyby příliš tvrdá byla z té výšky, by mě jistě usmrtila. Jestli vás moje slova ve tmě lekají, když nevidíte, jaká padají, sejdu k vám zase zpátky dolů a můžeme je potom vážit spolu. Ne! Proč? Vy nechcete. Prodlužme si tu krátkou chvíli přece. Být si tak nablízku a přitom nevidět se a vědět o sobě, jak kapky vody v řece, plynoucí v moře nespoutané břehy. Udivení, jak první sedmikráska, neposkvrnění jako první sněhy. Dva ptáci schoulení v dvou koutech téže klece, které se jednoduše říká láska. A přece plnit si tu něhy. Vážně. Kůž! S kým to tam mluvíte? A vy to slyšíte? Dva muži ve mně řeší téma složité. Totiž? Jestli k vám mluvit hlasem vášně nebo něhy. A? Jeden kšípr, druhý hod i čerý. Když sami nezvládnou takovou šarádu, proč nepoprosí jiné o radu? Ne, to je vyřešeno už. Jak? Něha řekla vášně kůž. Cyrano! Ano? Ty jsi lhář! Lhář? Ne, promiň, ty jsi mi nikdy nelhal. Jen si mi nikdy neřekl, že jsi do ní cvok. K čemu by to bylo? Dobrý nebe, seš fakt tak natvrdlej. Miluje tebe, jenom tebe. Ne, to je absurdní. Do pytle, proč? Seš vůl. Seš větší blbec nežli já. Víš, co mi řekla jako dík za všecky mý psaní. I kdybys měl pleš, i kdybys měl oslí uši, jí se hnusit nemůžeš. Miluje totiž tvoji duši. To řekla. Přesně to. Kristiáne, nic neví, nevytrhni z toho snu. Já už jsem si zvyk. Já to překousnu. Neví? No tak bude. Kruci, já nemůžu věčně pobíhat na vodítku tvý chytrosti. Nezvládnu to. A taky nechci. Nejsem to já. Co pak nechápeš? Já chci být milovaný pro sebe, za sebe, krucinál! Taky jsi a budeš dál! Nemůžu. A taky nechci. A proto ti říkám, přiznejme se. To nepovede nikam! Cyrano, já jsem proti tobě nula, ale dál žít takový lži nebudu. Nechme to osudu. A to právě chci. A kdo je náš osud? Ona. Ať teda všechno ví a rozhodne se sama. Nedělej z toho drama! Roxano, drahá má, pastýřko duše mojí, pro případ, že bych dneska padl v boji, posílám rychle ještě tohle psaní, abych v něm zašeptal. Má ženo, moje paní. Ten hlas. Má lásko nade všecko dražší mnohem. Buď s Bohem má jediná. S Bohem, lásko, s Bohem. Ten hlas. Já budu vždycky tvůj. I tam v tom světě jiném. Vždy s tebou zůstanu a stanu se tvým stínem. A v tobě začne bušit srdce dvojí. A budeš navždy mojí. Budeš má. Jak můžete to číst, bratránku? Vždyť je tma.